zdravím všechny u nového videa na kanále Jsem investor a v dnešním videu se podíváme na můj nový přírůstek do portfolia, na který jsem dlouho čekal, měl jsem ho hodně dlouho na watchlistu, přemýšlel jsem, jestli ho tam zařadit, nezařadit na valuacích, co byl. Teďka už se mi víceméně líbil ta valuace, byl tam menší pokles. Jedná se o finanční sektor. Kdo ví, tak ví, že teďka Donald Trump přišel s takovým novým návrhem, který si v průběhu videa rozebereme, a ten způsobil ve finančním sektoru malinko rozruch. Akcie propadly se klidně až na nějakých 6% a já jsem toho využil a tuto společnost jsem nakoupil. Takže pojďme na to. OK, takže vítejte tady u mého brokera Trading 212, kde mám akciovou část svého portfolia zainvestovanou. Pokud jste viděli minulý video, tak vidíte, že jsem malinko opět navýšil portfolio a rovnou i zainvestoval. No a já to teda nebudu zdržovat, zainvestoval jsem to do společnosti Mastercard. Takže když se na to tady podíváme na graf, tak vidíme, že za poslední týden je Mastercard o nějakých lehce přes 6% dole. No a já jsem tento propad využil, uvědomuji si stále, že Mastercard kupuju s nějakou prémií, ale nekupuju tu společnost na to, abych ji držel rok, dva, ale kupuji opravdu na dekády, tyto společnosti věřím. Je to jedna z pozic, kterou jsem opravdu dlouho chtěl, průměrka je $541. Stále si uvědomuji, že tam ta prémie víceméně stále je, ale tohle poklesu už jsem si řekl, že opravdu chci využít, na těch valuacích nakoupit a já jsem ho již už konečně využil. No a my se teďka koukneme na to, co se vlastně děje ve finančním sektoru, jaká zpráva teda od Donalda Trumpa nebo návrh takhle hezky zahulákal trhem, když to tak hloupě řeknu. A vidíme, že tady od 13. ledna nám to tady hezky šlo dolů. Ano, Mastercard je duopol se společně s Visa, možná se ptáte, proč jsem třeba nenakoupil Visa, všechno si to řekneme. Visa určitě je asi víceméně stabilnější, takový maratonec dá se říct. A stále je to jednička a já si to uvědomuji a i tak jsem do Mastercardu šel. Takže pojďme si všechno vysvětlit, řekneme si nějaký shrnutí situace, co se v Americe zase dělo a tak. Takže pojďme na to. No a proč nám teda akcie společnosti Mastercard a obecně finančního sektoru klesají? No, jak jsem zmínil na začátku, Donald Trump nám na sociálních sítích dropnul takovej návrh o zastropování úrokových sazeb u kreditních karet a to na maximální výši 10%. Trump to má odůvodněný tím vlastně, že tvrdí, že vlastně banky Američany okrádají a slibuje jim tímto dostupnost. No a teď si možná řeknete, že jo, to je asi super představa, že jsem Američan, mám úrokovou sazbu 25%, když to tak jenom řeknu, takový dodatek, průměrný Američan má 24% úrokovou sazbu na kreditní kartě, takže budeme brát z tohohle, tak ta představa, že spousta lidí si řekne, že to je super, jo, mám kreditní kartu v kapse, 24%, no a Trump vlastně chce, aby to bylo 10, maximálně zastropovaný, no tak to je super. No, úplně tak to není. Tenhle ten návrh Donalda Trumpa schytal poměrně dost velkou kritiku. Ano, má to i stále svý příznivce, ale i banky se poměrně dost ohání, sepisují prohlášení a všechno proti tomuto návrhu. Slova varují doslova, že to je ohrožující a devastující tohle ten krok udělat. Samotný Bill Ackman na toto reagoval a označil jej za chybu. Vyloženě za chybu, tím, že Bill Ackman zároveň navrhl i řešení a že by se teda nemělo vytvářet víc takových regulací, ba naopak spíše více inovací a nějaký konkurence, aby se tam mohlo s tím nějak pracovat, než že budeme dělat takovéhle regulace, které můžou vést úplně ke katastrofám u většiny rodin. Tahle ta zpráva teda byla oznámena 9. ledna, ještě před vlastně po uzavření trhu, takže trh na to stihl reagovat 13. v pondělí ráno hnedka a trh šel teda takhle dolů. Teď se furt držíme na těch hodnotách. No ale teď se možná ptáte, co to má vlastně společného s Mastercard, nebo po případě větší konkurencí Visa. Teď vlastně oni nejsou banky, oni nemají žádný kreditní riziko, oni nejsou poskytovatelé příjmy u nějakých úvěrů a spotřebitelských těch. Takže proč vlastně oni padají? No a když se tedy ve zkratce na to podíváme, tak důvodem je například první, asi ten nejdůležitější, je zánik kreditních karet. Což teda co? No, JP Morgan, Bank of America a spousta dalších vydávají kreditní karty s tím, že pokud prostě nebudou schopni ty úrokové sazby pokrýt to riziko nesplacení, tak to vede k výsledku jednoduchému a to je zrušení karet. A to jako v řádu klidně milionů. Což znamená jednoduchou rovnici pro Mastercard a Visu a to znamená méně karet a rovná se méně transakcí po sítích, jako je Mastercard a Visa. No a
čím menší objem vlastně transakcí přes jejich sítě projde, no tak tím menší tržby. No a pokud vám například třeba ta karta zůstane, tak vám banka možná sníží limity, což teda opět vede k tomu samému, a to je celkový objem peněz v síti Mastercard, v případě Visa, což opět vede k tomu samému, a to je menší objem transakcí. Takže to jsme si ve zkratce řekli ohledně toho, co se teďka děje ohledně propadu. No a teď se pojďme kouknout, proč já jsem nakupoval společnost Mastercard, když víme, že konkurence Visa je vlastně jedničkou globální a je větší. A asi se dá říct, že i stabilnější. Je to takový maratonec. A proč jsem já zvolil tu dvojku, ten Mastercard? No, Mastercard za mě boduje v inovacích. Nejdřív si vysvětlíme, jak vlastně teda tyhle společnosti fungují. Jo, takže dáme si nějakou anatomii transakcí Mastercardu. Dejme tomu, že jste v nějakém obchodě, jdete si koupit tamhle bagetu, nevím, co si můžete jít kupovat, a vlastně přiložíte platební kartu k terminálu. Co se vlastně děje, jak ten proces funguje, pojďme se na to podívat trošku detailněji, aby jsme to více pochopili. Takže v okamžiku, kdy vy vlastně tu platební kartu přiložíte k tomu terminálu, tak začíná proces autorizace, což je taková první fáze. A ten terminál vlastně načte data neboli čip z té karty, ten vygeneruje takový unikátní kryptografický kód pro konkrétní transakci. Terminál odešle požadavek na autorizaci acquirerovi, což je teda banka v tom obchodě, ta banka toho obchodu, který následně pošle do sítě Mastercard. Síť Mastercard funguje jako takový inteligentní přepínač, který prostě identifikuje tu vydávající banku a doručí ten požadavek jí. A ta vydávající banka v reálném čase ověří, zda máte dostatek hotovosti těch prostředků na účtě nebo či nikoli, a zda transakce nevykazuje žádný známky podvodu nebo tak. Jakmile je to vlastně všechno v pořádku, tak pošle takový schvalovací kód zpět přes tu Mastercard síť k tomu terminálu a ten automaticky, jak známe, začne tisknout tu účtenku. No, tehle proces se zdá být trošku složitý, ale je to reálně, jak vy znáte, asi sekunda, maximálně 2 sekundy, tohle všechno se stane v tomhle intervalu. No a pak je vlastně druhá fáze, který se říká clearing a settlement, a zatímco ty autorizace, což byla ta první fáze, probíhá okamžitě, ten skutečný pohyb peněz se v realitě děje až později. No a většina těch transakcí u Mastercardu funguje na takovém principu dual message. Na konci dne ten obchod, po případě čerpací stanice, nebo kde byste si koupil tu baketu, dejme takový příklad, tak pošle všechny schválené transakce v jednom balíku, tomu se říká batch, svýmu acquirerovi. Ten je odešle do Mastercardu, do takzvaného clearingu. A Mastercard v této fázi vypočítá čisté pozice mezi těma všema bankama v té síti, a posledním krokem už je pak jenom settlement, což je vypořádání, kdy ta vydávající banka převede peníze snížené o takzvaný interchange poplatek do Mastercard sítě, která je následně doručí tomu acquirerovi. No a ten je připíše už jednoduše jenom na účet toho obchodníka. Takže možná se to zdá složitě, ale zas tak složitý to není. No a aby jsme si vysvětlili, zmínil jsem tam systém dual message, tak jsme si vysvětlili v rychlosti jenom takovej detailnější rozbor, tak je to vlastně máme buď single message nebo dual message. Aby jsme teda rozlišili vlastně ty typy síťových komunikací, tak když budeme brát kreditní karty a debitní karty, tak ty využívají dual message systém, kde autorizace a vypořádání jsou vlastně odděleny, jak jsme si vysvětlovali, že to je zvlášť, že proběhne to a pak se to vypořádá až na konci toho dne, dejme tomu. No a naproti tomu například bankomaty nebo PIN debitní transakce využívají ten single message systém, kde ta autorizace i zaúčtování probíhají v jednom kroku v reálném čase. Jo, takže v tom dual message, to už od toho slova dual, se vlastně dělí na ten instantní, což je ta autorizace, a pak na ten clearing and settlement, což je to vypořádání. No a tady vlastně v single je to obojí najednou. No a proč vám to vlastně zmiňuji? Důležité je říct, že vlastně Mastercard provozuje oba dva typy sítí a tomu teda dává flexibilitu i v různých regionech, různých typů obchodníků, různých typů produktů a tak. Takže je to super tohle vědět. A když se koukneme jenom na takový ještě rozbor teda podnikání společnosti Mastercard, kde on generuje ty tržby, tak jak jsme si zmiňovali, Mastercard není bankou, nepůjčuje peníze, nenese žádné úvěrové riziko. Jeho obchodní model je založen prostě na těch poplatcích a používání jeho infrastruktury neboli té sítě a služeb. No, ty segmenty toho podnikání dělíme na takový dva. První je teda platební síť, což je ta jejich základní infrastruktura. A tehle ten segment první tvoří nějakých necelých 62% celkových čistých výnosů. Jo, za rok 2024 to beru. No a ty se zase dělají na nějaký podkategorie, ale v rychlosti máme tady nějaký domestic assessments, což je vlastně poplatky, kde si berou procento z objemu transakcí, když jste vydavatel a obchodník
ve stejné zemi. No pak máme nějaký přeshraniční, což jsou cross-border volume, ale to jsou poplatky, které vznikají, když nakupujete ať už na e-shopech nebo prostě v zahraničí v cizí zemi. Tak pro Mastercard to jsou docela dost vysokoziskové transakce. Zahrnují tam vlastně jak ten poplatek, tak i poplatek za konverzi měn a mají tam prostě vyšší systémové poplatky. No a pak samozřejmě ještě jakoby ty fixní nebo ty transaction processing, což jsou vlastně fixní poplatky za každou zprávu, která tou jejich sítí projde, bez ohledu na její hodnotu a tak. No a když se podíváme na ten druhý segment, tak vlastně to už je ten Value Added Services, neboli zkrátka VAS. A tady to je ten takovej vysokorychlostní motor tohodle společnosti Mastercard, a i přesto, že vygeneroval hodně velké tržby, ale teďka tvoří nějakých necelých 40% výnosů, nějakých 38,5% výnosů, tak ale roste tempem nějakých 17% ročně, což je docela rychlejší než ta základní síť. A co si teda pod tím máme představit o tomto segmentu? No tak rychle si ho taky rozdělíme do těch podsegmentů. Tak první je kybernetická bezpečnost, jo, a inteligence zároveň. Takže je to vlastně ochrana, tady vlastně Mastercard udělal i akvizici do společnosti Recorder Future za nějaký 2,65 miliardy dolarů. No a ta Mastercard posunula do role globálního lídra v oblasti prediktivní hrozební bezpečnosti. Je to vlastně prostě ochrana proti podvodům, digitální identity a tak. Pak teda data a poradenství je další podsegment tohoto, té druhé části toho hlavního segmentu, a to je vlastně analýza nákupního chování pro obchodníky a banky. Jo, Mastercard prostě využívá anonymizovaná data z miliard transakcí k poskytování tržních výhledů, které jsou pro firmy neocenitelné. No a pak je open banking a digitální řešení, kde služby vlastně umožňují sdílení finančních dat bezpečně, což zjednodušuje například třeba schvalování hypoték a dalších financování peněženek a všeho možného. No a teď se dostáváme k tomu důvodu. Představili jsme si vlastně, jak Mastercard vydělává, jak funguje vlastně to, když zaplatíte kartou v obchodě, co se vlastně děje, jak funguje ten proces, jak se mu říká anglicky four-party model. Teď jsme si vysvětlili, víme už, jak podniká společnost Mastercard. No a teď teda už se přesouváme k tomu, proč já osobně jsem si vybral společnost Mastercard. Když se podíváme na konkurenci, tak vidíme společnost Visa. Je to duopol společný. Visa je vlastně větší z hlediska tržní kapitalizace, má nějakých cca 652 miliard dolarů, zatímco Mastercard má nějakých 504 miliard dolarů, ale Mastercard je vnímaný jako technologicky pokročilejší a progresivnější hráč na tom trhu. No a proto jsem ho i já tak trochu zařadil do toho portfolia více než společnost Visa. Mastercard roste teda rychlejší výnosy a EPS, neboli zisk na akci, a když se na to podíváme teda z pohledu těch výnosů, tak Mastercard roste 12% ročně, zatímco Visa to má nějakých 10% ročně. Jo, a teď teda ty důvody, proč vlastně. Tak asi za prvý, Mastercard má větší expozici vůči těm trhům mimo USA, zatímco Visa prostě generuje zhruba polovinu svého objemu v USA, tak Mastercard čerpá 2/3 svých příjmů mezinárodních trhů. Ty rostou rychleji díky přechodu z hotovosti na digitální platby. Mastercard taky rapidně investuje i do toho segmentu druhého, což jsou ty Value Added Services, kde Mastercard poměrně dost je schopen inovovat a investovat i tou akvizicí teďka nedávnou a je prostě ochoten opětovat část těch svých tržeb, teda část těch svých marže, aby získal ty nové kontrakty, a což ho taky více přibližuje k těm fintechům. V mém případě já si uvědomuji, že Visa je prostě větší společnost a že je taková stabilnější, je to takový maratonec postupnej, ale vidím tady, jakožto člověk, co je mladý a může více riskovat, vidím větší potenciál a mnohem více mi líbí prostě Mastercard. Mastercard hodně inovuje, snaží se dělat ty akvizice, inovace a myslím si, že tam je o hodně napřed, než například ale prostě než její největší konkurent Visa. No ale s tím riskováním, teda jakoby akvizicemi, investicemi se pojí i tak trochu dluh. No a trošku se to podíváme, protože dluh u Mastercardu je trošku zdrojem obav. Mastercard se tak trochu nebojí toho pákového efektu, aby financoval růst, no a poměr k vlastnímu kapitálu u Mastercardu je přibližně 3,6krát větší než u společnosti Visa. No a pojďme se na to podívat, proč vlastně Mastercard má poměrně dost vysoký dluh. No, Mastercard hodně agresivně vykupuje vlastní akcie neboli buybacky a tím snižuje jejich počet v oběhu a zvyšuje tím zisk na akci a my z toho benefitujeme jako investoři.
Zatímco teda i Visa sází na ten organický růst, tak Mastercard prostě používá dluh k technologickým firmám, doplňuje jejich ekosystém, jak jsme si říkali, i těma inovacema, akvizicema a takhle. Takže tam já vidím hodně i ten potenciál toho do budoucna. Zároveň Mastercard prostě roste, ano, nemá takovou základnu, ale roste tržbami rychleji. Je takový agresivnější a růstovější. Co se mi taky líbí, to už je takový detail, ale Mastercard zahrnuje více než 210 zemí, kde vlastně Mastercard normálně přijímá a platí se s ním, co se týče toho geografického dosahu. No ale zatímco Visa, tak tam má zatím jenom 200 zemí, jo. Je to taková sice malá věc, ale i těch 10 zemí může jako hrát velkou roli a mě to třeba radost dělá. Co se mi líbí, když se koukneme na ten regionální pohled, tak vlastně Visa je na tu USA a takhle. Mastercard je hodně na Evropu a poměrně se teďka dost vidí takový průlom v Číně. Jo, Mastercard tam už v roce 2023 získal jako druhý teprve licenci, takže může účtovat v domácích platbách v těch jejich měnách. Založili tam teda jakoby společný podnik Mastercard Next Union a od května 2024 spustili program s 20 čínskými bankami, jo, což mu teprve otevírá ten trh, jo, tam jsou biliony korun. No a tady teda Visa tak trošku zaostává. Mastercard se taky hodně rozjíždí prostě v Asii, hodně je tak jako zarytej prostě v té Evropě. Mně se regionálně prostě víc líbí ten Mastercard. Já už to tady nechci rozebírat nějak extra detailně, každopádně prostě líbí se mi ty inovace, líbí se mi, jakým způsobem ten management se tady uhodlává. A prostě když na to koukneme, i ty stablecoiny, blockchain, to už si nebude vysvětlovat tady nadlouho, tu digitální identitu, tokenizaci, prostě umělá inteligence, ta kybernetická část celého toho jejich podnikání. Mně se to hodně líbí, prostě cílej na tu kyberbezpečnost a další věci, což je velice důležitý prostě v dnešní době a já jsem prostě zvolil Mastercard. Jsem za to velice rád, já jsem dříve v portfoliu měl i Visu, ale v tak malém měřítku jsem ji prodával a zároveň jsem rád, že jsem ten fintech v mém portfoliu, dá se říct, tu finanční sektor zvednul, protože ještě nedávno tvořil opravdu obráceně tvořil velký podíl mého portfolia, já mám sám většinu mých pracovní kariéry jsem si zažil v bankovnictví a mě to tak jako trošku přitahovalo, takže moje portfolio ještě nedávno bylo složený z JP Morgan, Goldman Sachs, Bank of America, Visa a teďka teda máme tady Mastercard a jsem rád, že jsem ho s tím New Holdings, New Bank neboli takhle zahrnul a dá se říct asi, že i Berkshire Hathaway a už jsem s tím mnohem víc takhle spokojený. Já to tady nebudu obkecávat, tohle byla nějaký můj důvody, proč vlastně já jsem investoval do společnosti Mastercard, vidím v ní velký budoucí potenciál a přijmu jsem i vyšší vlastně riziko teda toho dluhu, který je teda násobně větší než u Visy a ty inovace byly to, co se mi tady líbí, i ten motor růstu, Evropa a Asie, Čína, líbí se mi to víc prostě, absolutně říkám, že Visa je špatná nebo tak, může to být nakonec naopak, Mastercard může mít problémy, ale já prostě tyto společnosti věřím, líbí se mi a jsem mega rád, že jsem jí mohl zařídit do portfolia. No nic, já to nebudu zdržovat, děkuji vám, pokud jste to koukali až sem, budu rád za nějaký komentář, like a odběr a my se vidíme u dalšího videa příští týden, takže zatím čus.